Ahoj, já jsem Katka a představím vám Veroboot od Tevi. Tyto boty mají super vychytávku, která udrží vaše nohy v suchu v podzimním i zimním období. Díky zipu na straně je lze velmi rychle a pohodlně obout. Nastavitelné tkaničky na přední straně podpoří jejich perfektní padnutí. Povrch boty je vyroben z voděodolné kůže. Podrážka s technologií White Spider pro perfektní trakci i při velmi nízkých teplotách. Vyndávací tvarovaná vložka s technologií Mush poskytuje výjimečné pohodlí. Tyto boty skvěle padnou, zahřejí a potrhnou váš elegantní styl.